Boj s vymaholici. Od září pro vás připravujeme tréninkové plány. A dneska jdeme pro inspiraci za českou reprezentantkou Lucí Svěcenou. Jak vypadá její trénink v rámci přípravy na sezónu? A co si z něho můžete odnést i vy? Jdeme na to. Ahoj Svimalholici, já jsem Lucka Svěcená a dneska vás přivítám na mém tréninku a seznámím vás s mýma třema nejoblíbenějšíma cvičeníma na motýlek. Tak první cvičení je zaměřené na sculling a to pro zachycení správného záběru a pro dobrý pocit ve vodě. Druhé cvičení je zaměřené na provádění pohybu jedné ruky pod vodou a nad vodou. A vlastně jde o to, že člověk musí zabrat pořádně pod tou vodou a vystřelit tu vodu, co nejvíc to jde nad hladinu, aby ucítil tu sílu toho záběru. Třetí cvičení se nazývá motýlová kombinace, kdy se střídá pravá, levá a obě ruce. Je to vlastně dobré na začátek a konec záběru. Tak technické cvičení zařazuje buď na začátek tréninku, po rozplavání, a nebo před nějakou důležitou hlavní sérií. Tak děkujeme vám, že jste nakoukli na náš trénink. Doufám, že vám to bude užitečný a přejeme vám hodně štěstí. A hodně štěstí v nové sezóně a makejte.